Tak všichni lidi, já jsem Pauli, to je další dnešní gameplay ze hry Rimworld. Pokračujeme v našem hraní, kde se nám, musím říct, že úplně nedaří, nebo dařilo se nám už do minulého dílu a minulý díl nevyšel, jak jsem očekával, byla to víceméně smůla to byla a ta smůla se nám, musím říct, že rozhodně nevymstila, nevyplatila, vymstila se nám 100%, protože venku byla taková zima, až Tony, který byl náš hlavní člověk, umrzl skoro a nemohl bojovat proti nepřátelům a pak už to šlo celý špatně. Pak už to šlo celý špatně, takže jsme opět tři. Máme jednoho vězně, aspoň něco teda. Doufám, že se nám ho podaří velmi rychle naverbovat. Se týká jídla, tak ho moc nemáme, je taky příjemný opravdu. Ale nutně potřebujeme dalšího člověka, aby se k nám přidal. Opravdu nutně. Výborně. Děkuju mnohokrát, že mě hra vyslyšela. Kde je nejlepší doktor? Nejlepší doktor seš ty, takže zatím budeš ty jedinej se starat o nás. 3, 4. Dobře. Nebudeš se starat o zvířata, se nebude starat nikdo. Vařit neumíš, lovit umíš. Čím lovíš? Dobře. Každý ovšem, a lovit umíš? Mě zajímá, kdo z vás umí nejlíp střílet. 2, 3, jo, ty. Takže když budu potřebovat něco ulovit, tak to ulovíš ty. Stavět umíš, opravovat pochopitelně umíš, tohleto. Ale můžeš to dělat, těžit taky můžeš. Fajn. Docela dobrý člověk. Novej držitel laserové zbraně. Já věřím, že tenhle ten člověk se nám bude velmi hodit. Fakt, že jo. Se týká výzkumu automatické dveře, proč ne? Proč ne automatické dveře, že ano? Tak teď trošku ubereme teplotu. A vypadá to docela dobře. Jak jsme dostali tohle člověka, kosmého, nebo jak můžeme říkat, tak možná ještě nejsme úplně ztracený. Tak bych to řekl, ještě možná nejsme úplně ztracený. Pochopitelně potřebujeme další lidi. Jeden je málo, aby se nám tady podařilo také nahradit naše ztráty. Ale aspoň něco. Můžeme vidět, začal hned stavět a dostavuje ty věci, které jsme nesměli dostavět. Já bych řekl, že se podívám, jestli nejsou nějaký zvířata, který můžu ulovit. Výborně, velbloud. Jeden velbloud. Dobře, jeden velbloud se hodí. Je to maso, který můžeme použít. Takže běž ho ulovit, prosím tebe. Jo, konečně začal někdo taky odnášet věci, které jsou tady popadané všude. Jídla nic moc, ale jo, tak třeba tohleto je úplně zbytečná práce v současné chvíli. Teda, jo, to nebylo úplně zbytečná práce, třeba tohle. To byla hodně důležitá práce, ale tu jsem trošku teď zkazil. Ulovil z toho vablouda? Ne. Paráda. Skoro se ulovil a nechal se tam. To je docela hnusný, ale ok. V současné chvíli s tím asi moc neuděláme. Nějaký další oblečení tady máme ještě, co odnášíme, hromadu zbraní. Nějaký to stříbro. Okay. Hlavně nesmí už přijít u žádného dalšího člověka. To je důležitý a potřebuji nějaký další lidi dostat k nám. Ideální by byly nějaký piráti, kdyby k nám přijeli. Což by se dalo vyřešit ovšem takhle. Postavíme tohleto. Mocí tohohle můžeme hovořit vesmírnýma loďma kolem naší planety, které budou lítat. A mocí tohohle můžeme obchodovat. A to by mohlo být ideální, protože tam by mohli letět nějaký piráti a mohli jsme koupit nějaký lidi, protože stříbra máme hromadu, máme tak na 3-4 lidi stříbra. S tím souhlasím, že to musíme udělat. To musíme opravdu udělat. A ne, ty se nebudeš modlit. Ty budeš modlit, aby přiletěli piráti. To můžeš, ale nejdřív tohle všechno postavíš. Tak, je to správně. Takže to by bylo. Teď můžeme čekat, než přiletí nějaká vesmírná loď. Říkám, můžeme maximálně čekat. Ještě musíš postavit ty kabely. Postav kabely. No tak.
Že máš stříbra, máš tunu tady. Aha, chápu. Chápu, co jsi dělal, dobře, dobře. Tak to ještě postav. O můj bože, ty jsi taky inteligent. Stav to postupně, no vidíš. Teď máme toto už k dispozici, takže jdeme čekat na nějaký piráty. Prosím, ať někdo přiletí. Nebo někdo nám přinese nějaký jídlo. Je další, co uděláš? Ne. Výborně, vypadá to, že kvůli tomu, že jsi tam toho Blooda nechal, tak zmizel. A, výborně, výborně. Už jsem celý, že jsme o ně opravdu přišli. To bylo špatný, potřebuji totiž jídlo. Potřebuji celá hodně jídla. Máme našeho Blooda. Ty nevaříš. Koukám, že Herbert vaří, takže nejdřív bavte toho Blooda. Vím, kolik to bude masa teda, vám, že hodně. No, nějaký maso to je. Chvilku s tím vydržíme, chvilku s tím vydržíme. Chvilku s tím masem vydržíme, dobře. Tak je naše kolonie, opět začne dostávat trošku do... Začne vypadat trošku lépe. Čo mám hodně sandstoneu. Fajn, dáme sem blok. Tady jsme to úspěšně zahradili, tady taky. Takže jediný útok může přijít tady odsaď. Netvrdím, že je úplně ideální, stejně, ale aspoň jsme to trošku omezili. Tady můžeme začít pěstovat jídlo vevnitř. Na to potřebujeme, kde pak je, to jsme si už dávno vyzkoumali. Už dávno jsme to vyzkoumali a já to nemůžu nikde najít. Máme to vyzkoumaný už? Vyzkoumané. Máme. Máme. Takže tokrát nevidím. Takže to musíme velmi opatrně projít. Ne. Tady. Paráda. Tohle to potřebuju. A v tom můžeme pěstovat víceméně všechno. Tím uděláme takhle 6. Uvidíme, jak to půjde dál. Dám tam nějaký světlo. Já s tím to vždycky ztrácím. Světlo dáme zatím. Tak do rohu dáme světla. Také sem dáme kabely. Fajn, začneme pěstovat teda jídlo vevnitř, protože venku nám to jaksi moc nevychází. A to taky bude velmi rychle. To bude pěstovat velmi rychle. Ok, železo máme hodně. To nebude žádný velký problém. Tak, jen do toho. Jídlo potřebujeme, máme ho hodně málo. Opravdu málo ho máme. Tak myslím, že výzkum už necháme teď na chvilku. Bite může trošku uklidit opět. Protože nepořádek, jo, ten tady je. Ten tady je naprosto bez pochyby. Zkoumat chvilku nebudeme. Kde seš, co děláš? Jo, chtěl jsem, že bys pokračoval tady v práci, ale... Ještě co, jo, radši pokračuji v práci ještě. Výborně, potřebuju už nějaký první tyhle ty záhonky, dejme tomu. Umělé záhonky a klidně tam budeme pěstovat brambory. Je to úplně jedno, bude to naprosto brutální rychlost. Krom toho, že ještě tam potřebujeme světlo. Potřebujeme světlo, takže tě ještě jednou musím zbudit. Je mi to líto, ještě jednou musím zbudit, abys postavil aspoň ty základní světla. Tak, ještě dáme tu druhou lampu postav. Měl bych sem dát Sun Lamp, což je lampa, která víceméně má takovou energii jako světlo. No, výborně, já, jako slunce. Ovšem, to se mi úplně nechce, protože je strašné množství energie. Takže si vystačíme s tím a tím. A 30%. Tady to a tím neroste vůbec venku, tady to aspoň trochu roste. Ne, furt si nedokončil, se potom potřeboval. Třeba ty lampy dokončit všechny. No prosím. Tohle to vypadá už mnohem lépe. 30% růst. Podle mě tam je jako světla docela hodně. A je noc, takže aspoň něco. Tohle třeba venku neroste vůbec, je tam taky malá teplota, což tady je skoro taky. Takže se musíme dát ještě nějaký heater. Tady trošku ohřát, tak můžeš to postavit.
Zkusme ho necháme chvilku vyspat. A máme tady prvního obchodníka. Takže šu, pojď obchodovat. Prosím, ať něco přivez, něco důležitýho. Takže co tady máme? Co tady máme? No, nevím. Tohle můžu určitě prodat, to fakt nepotřebuju. Co se týká kůží, tak ty prodat úplně nebudu, těch mám hodně. Ale nepřivezli jste úplně nic zajímavého, přivezli jste jídlo. Přivezli jste maso. Ne, nepotřebuju toho tolik zase. No, ale řekl bych, že... Jo, takových 500 masa. 500 masa. Nějaký asi budu potřebovat koupit. A nebo já koupím čistě zeleninu. Nebo mlíko, zeleninu koupíme. Koupíme takových 250, 500 kusů zeleniny. Paráda. Máme zeleninu. OK, Herbert se rozhodl, že bude jen tak procházet a nebude fungovat. Dobře, jak myslíš? V tom případě musím vzbudit tebe, aby dokončil ten heater. A tady máme trošku větší teplo, 21 stupňů klidně. 30%, každopádně to roste. To je důležitý. V chvíli budeme pěstovat brambory, protože brambory... Jo, hlavně potřebujeme hodně jídla. Tak bych to řekl, teď je důležité jídlo. Výborně, Herbert už je opět funkční člověk. Navštěvuje hrob. Klidně může navštěvat hrob, jak myslí. Jak myslí, hlavně běžte vařit jídlo. Máme tady hromadu jídla. Jsme nakoupili za docela dost peněz, takže koukejte makat. Koukejte makat. 30% zatím stále. 30% venku. 17%, 30%. Je tomu asi opravdu chybí světlo. Takže nebudu mít asi úplně na výběr. A budu tady muset postavit tuhletu obří sluneční lampu. Bohužel nejde doprostřed. Mě to trošku štve. V tom případě můžu úplně v klidu dát pryč ty světla. Protože ty tady fakt nebudou už potřeba. Ne, asi tak. To byla se naše liška, žádno. No, naše liška. Hele, běžte ulovit tyhle ty velbloudy. Tak, to znamená, no jo, to víte, 152%. Tohoto poroste neskutečně rychle v současné chvíli. Takže to je ideální, s tím jsem maximálně spokojený. Maximálně spokojený, tudíž tady tyhle ty brambory. To bude neskutečně rychlej růst. Možná tam dokonce nějaký další přidám ještě. Hydroponics tady. Ještě určitě nějaký další přidám. Ještě také dvě sem dolů. Fajn. OK. Hej, ty nemusíš utíkat, pane, že vidíš, co máš za zbraň. Prostě ho postřílej. Ty si už tam mlátíš a nestřílíš, tak jak ty možná trošku utíct můžeš. To beru, že je asi dobrý nápad. Jenom tě trošku poškrába, je to velbloud, pane bože. Je to velbloud. Řekni mi, co očekáváš od velblouda. Tak tady se postav a trošku ho postřílej. Nebude takový problém, že ne? No, vidíš, jak to je. Tak teď běž dokončit tohohle velblouda a pak mi všechny vodní, máme další hromadu jídla. Jo, radši běž trošku blíž. On tě trefil, ty jsi taky inteligent. Ne, Benvey je inteligent, protože... Jako co to bylo? Jako on projde před střelbou, no vlastně. Oni nejsou tak ještě inteligentní, aby jim došlo, že střelba je může zabít. Ale nevadí. OK, jak myslíte? Máme tady nějakého doktora teda? Jo, Herbert je doktor. OK, tady je pěkný, že se chceš vyspat. Ovšem... To, aby si ošetřil zraněný kamarád, je podle mě důležitější. To je mnohem důležitější. OK, zatím to jinak funguje docela dobře. Nelíbí se mi, jak tohoto vlastně není souměrný, tak jak bych potřeboval. Chtěl bych to, aby to bylo o jedna větší. U toho tam... Nemůžu bych to zničit. OK, tohle zatím dám pryč. Teď ty tři potom zničím, trošku to přesunu, bude to vypadat mnohem líp. Ale ne teď. Ne teď. Ještě nevím, proč jsi nepostaral o něj. Předtím jsi šel spát. Každopádně radši udělat. Takže já jsem za menší střih. A pokračujeme.
No, netvrdím, to vypadá úplně ideálně, že tam prší toalety. Tak to potom můžu celkově předělat. Ale situace se nám hodně vylepšila od minulého dílu. Už nejsme tři, už jsme opět čtyři. A ano, je to trošičku lepší. Trošičku lepší to je. Nikdo se nechce úplně zabít. Všem se tady, nedá se říct, že líbí, ale není tak strašný. To, co ovšem já začnu, na čem začnu pracovat, tak je na něčem takovémhle. Ano, více mě tady kompletně uzavřít. Kompletně chci tuto oblast uzavřít. Já to nemám bloky, ale to nevadí. A tady potom chci udělat někde nějakou sérii pastí. Věc jako tady takhle tím můžu projít. A tady všude chci mít také tím to ohraničený. Potom můžeme dál rozšiřovat, ale teď je důležité, aby nás nikdo nezabil. To je hodně důležitý. Tohle bude brzo hotové, tímto tyhle ty brambory venku. Jo, těm to ještě hodně dlouho asi potrvá. OK, naše webloudi jsou zpátky. Ještě Herbert spí. Jo, všichni potřebují trošku zábavy. Dobrý, není to tak zlý. Není to tak zlý, dá se s tím žít. Fajn. Ale stejně, potřebujeme další lidi. Máme kolik mám ještě stříbra? 16 stříbra. Nepotřebujeme kupovat žádné další jídlo, máme toho dost. Co dělá Byte, když... A, může nosit, tak to je... Může nosit věci a odnáš a klízí. Fajn, tak toho nechám dělat. To nechám dělat zatím výzkum, víceméně další nepotřebujeme, i když výzkum to je to, co on opravdu umí. Myslím, že mu dám jinou zbraň. Dám mu tady ten meč. Ty máš nůž. Ty nemůžeš bojovat, takže je vlastně úplně zbytečný. Aby si měl nůž. A ty máš tuhle pistoli, výborně. Tohle to je potřeba, aby někdo odnesl. Výborně. Bude tady nedělal nepořádek. Takže tady se začíná trošku rýsovat. Tahle ta dlouhá linie. Zase ještě chvilku potrvá, když to můžeme tím zapnout. Nám baterie nevybouchnou. Zatím nám baterie nevybouchnou. Jsem další vězně potřebuju. Šup, šup, šup. Okamžitě potřebuju další vězně. Co se týká jídel, kolik jich děláme? 10 fine meals, to znamená už takové pokročilejší jídla, které budou určitě všichni jíst mnohem raději. Takže Ben Wade tady teď chodí a odnáší úplně všechno, co kde najde, co jsme kde nechali. Což mu rozhodně nemám za zlý. Jen to všechno přineste dovnitř, to je docela i dobře. Tohle to už brzo bude, tohoto venku, to nevím, jestli vůbec bude schopný přežít. Takže spíš ne, ale říkám, nevadí. Máme tady hezky naší vnitřní oblast, kde můžeme pěstovat jídlo. Děláme pokročilejší jídla, což je úplně ideální, chtěl by to automatické dveře. Jo, to je něco, co by to chtělo. To asi automatické dveře už mám vyzkoumaný. Mám. Takže bych je velmi rád nahradil, aspoň tyhle ty. Se často používají. Takže to asi udělám, že je nahradím. Není pauza, že ne? Ne. Čeho máme? Ničeho máme hodně, takže uděláme... Chci udělat dřevěný. Ne, tak dřevěný, ano. Wooden outdoor. Teď se budou otvírat mnohem rychleji se budou otvírat. A jo, o to mi tady jde, protože můžete vědět, tady to se používá furt ty dveře a trvá to strašně dlouho, než se otevřou. Takže udělám radši automaticky, uvidíte, jaký to bude okamžitě rozdíl. Moment. Aha, ok, jak to uvidíme až někdy později, ale uvidíme ještě teď. Je to mnohem větší rychlost. Mnohem větší rychlost, kam ty dveře trvá neskutečně dlouho, než se rozeberou. Nevadí, dobře. A dáme sem ta další. A to dost pomůže, doufám. Pomůže trošku tady rychlosti. Tak. Výborně. Tak, je potřeba, aby si ostavil tyhle ty dveře. A trošku tady aspoň urychlíme cestu. Ještě bych možná, ještě uděláme u těch dveří, se taky hodně používají. Tak mu to strašně dlouho trvá, než ty dveře vůbec může rozebrat. Fajn. Poslední dveře. Mně je sice pěkný, že odnášíš dřevo. Radši ještě postav tyhle dveře a je to.
A je to mnohem lepší. Fajn. Tohle ty brambory už budou skoro hotový. A naše ohraničení tady, taky na tom není úplně špatně. OK, každopádně, tohle bude konec dnešního dílu. Já vám děkuji, že jste díky, kud sám video líbilo, dejte určitě like, mě potěšíte s mojím a těším se příště, takže zatím.